Krištofe, ztratili jste dnes v domácím zápase 2 body? Myslím si, že jsme ten zápas absolutně nezvládli, protože jsme dneska mohli prohrát. Vy jste tam měli několik slibných šancí, hodně jste tlačili, hodně centrovaných míčů. Co podle vás chybělo v té ofenzivě? To je těžká otázka. Myslím, že tam prostě chybí trochu dravosti vepředu, no. Musíme se k těm míčům líp dostat a do těch šancí se prostě víc dotlačit. Do druhé půle jste ale vstoupili lépe než do té první. Jaké byly pokyny? Hlavně zvětšit aktivitu, která tam trochu chyběla ten první poločas. Myslíte, že už se vám trošku vkrádá do hry nervozita, že hodně chcete to zlomit, ale nejde to? Tak samozřejmě je to už třetí zápas, který prostě jsme měli zvládnout. Ta nervozita je velká, jde to na nás vidět, jsme prostě pod tlakem a musíme se trošku schopit a přestat na to myslet.